Vítejte opět na kanále Luboš Garáž u dalšího videa, tentokrát je to trošku z jiného soudku, můžete si všimnout, že zde mám úplně jiný stroj, než ne, jaký jste byli na mém kanále zvyklí, není to žádný veterán, moped, stadion, babeta, ani nic podobného. Před půl rokem jsem si udělal řidičák na velkou motorku a pořídil jsem si tento stroj, Honda Hornet CB600F, 600 kubických centimetrů, 102 koní výkonu. A my si teď ukážeme, jak mi to na tomhle stroji půjde. Vyrazíme spolu na výlet, na rozhlednu Rosička, kousek od Žďáru nad Sázavou. Naši cestu nezačínáme u mě před garáží, protože bych byl celkem nerad, kdyby mě zase někdo navštívil, nějaká nezvaná návštěva, tak začínáme tady na místní benzínové pumpě, protože to je vždycky nejdůležitější doplnit pohonné hmoty. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Nikdy jsem takhle za jízdy nenatáčel, vůbec nevím, jak to bude vypadat, jak to bude s větrem, dneska docela fouká, ale smazat to můžu vždycky, že jo. Teď projíždíme Žďárem nad Sázavou, snad nám tady nebude tolik foukat vítr a budeme si moc něco povědět. Pro mě je takový to počin naprosto první, natáčet nějaký motovlog, vůbec jsem nevěděl, jak se na to mám připravit. Pořídil jsem si nový mikrofon, sám jsem zvědavý, jaký bude mít zvuk, jestli mi bude rozumět, jestli bude motorka trošku slyšet a taky hlavně, co ten vítr dneska docela fouká. Nakonec videa můžete taky zhodnotit, jak mi ta jízda šla. Já vím, jezdím asi na vkus mnohých z vás pomalu, ale jak jsem říkal na začátku, jsou to moje první kilometry na takovémhle stroji. Dřív jsem ještě jezdil na čínské čtyřkolce s obsahem 250 kubíků. Mohl bych udělat nějaké srovnání, ale to by bylo srovnání nesrovnatelného, protože tenhle stroj je něco úplně jiného. Taky máte rádi, když potkáte cyklistu, který jede na kole vedle cyklostezky. Já to doslova miluju. Motorka má tu nevýhodu, že nemá ostřikovače. No, vrátil bych se ke zhodnocení té čtyřkolky versus tady čtyřválcová Honda. Je to úplně něco jiného, co se týče zpracování dílenského, řemeslného. Čína versus Japonsko, to se prostě nedá měřit. Na té čínské čtyřkolce všechno se klepalo, vibrovalo, výkon ten byl samozřejmě poplatný obsahu, takže ten bych ani jako nekritizoval. Ale ten jízdní projev, to je úplně něco jiného, tady na tomhle se jede opravdu krásně. Ta motorka po té silnici úplně plave, ta čínská čtyřkolka, to se klepalo, jak se jelo rychlejc jak 50, řídítka se v ruce klepala. Jo, tohle jede pěkně. Jedinou nevýhodu, kterou bych viděl, je vyšší cestovní rychlost, která zapříčňuje množství much, komárů a podobné havěti přilepeného na stroji, na oblečení a na helmě, kterou budu muset čistit, a to se mě moc teda nechce. Ono totiž, když jedete rychlostí do 60 km za hodinu, tak ten hmyz se vám nerozpleskne o tu přilbu.
ale jak jedete rychlostí 70, 80, 90, tak je to všechno rozpatlaný a musíte to čistit. Ale tady jsou koně. Toho jsem ještě neřídil, to bych chtěl taky někdy zkusit. Tamhle je a tam jede. Za chvíli tam bude, třeba tam potkáme i nějakou krávu. A jsme tady. Jsou tady koně a kravky, ty tady jsou taky, ale ty jsou tamhle pod kopcem a pasou se. Tamhle je rozhledna, na kterou přemýšlím, jestli se půjdu podívat, jestli se mi chce vyšlapat všechny ty schody, ale možná jo, aby jsme měli zážitek kompletní. Dlouho jsem tady nebyl, je tady opravdu hezky, je vidět, že i turistické zázemí se zlepšuje, nejen tady podle letního kiosku, odpadkových košů, laviček, ale je tady i to nejdůležitější, co prostě potřebuješ mít úplně všude, kam přijdeš, a tím je latrína. Ano, ono se vám to bude zdát jako banalita, ale latrína to je to nejdůležitější, protože když osadníci přišli na nové území, tak jako první vykopali latrínu. Já teď vyšlapu tady ty schody a společně si ukážeme ta panorámata. Máme po výletě, je na čase vyrazit k domu, tamhle už máme i ty kravičky, o kterých jsem mluvil, tak já nasednu tady na svůj stroj a vyrazím. Čau. Jsem rád, že už jsem zase konečně na cestě, protože v tom černý motorkářský munduru už mě začínalo být pěkný teplo. Tady mají ještě Velikonoce, měli to tady moc hezky vyzdobený. Domů pojedu jinou cestou, takže se pokocháme zase jinou krajinou, pojedu víc lesem. Nebude na mě svítit sluníčko a nebude mě takový vedro. Tak jo, tohle by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi na tomhle malebném místě rozloučím. Doufám, že se vám tohle video aspoň trošku líbilo, byť budu muset tu techniku nějak doladit. Samozřejmě budu rád za nějakou vaši zpětnou vazbu, kdo z vás má rád fotky. Může taky sledovat instagramový účet Luboš Garáž, kam občas něco plácnu. Děkuji za pozornost a zase někdy příště, nashledanou.